se čeká už 4 duely. Pojďme se podívat tedy na sestavu hostů. Vráně Macík, obrana Elbl, Cahel, Bednár, Křišťál v stavě oproti minulým duelům, takže pro něho jistě velká zkouška. Teď sestava domácích. Vráně Neumann, obrana zleva Bělan, Carneiro, Rikaka, Šindelář a Lehovec. A v dorostu si vlastně se Sigmou zahrál i juniorskou ligu mistrů. Ale dávno, teď se pojďme podívat na tuhle příležitost, která nekončí ani zakončením, protože Matouš Macík si splnil své. Zase za Ševce navíc odehrál i 27 prvoligových zápasů, že má v životopise tyhle věci. A teď zajímavá střela Leandra Limy. Bartolomeu. Lima to nemá na centr, dostal dávku lehce za sebe, ale přece jenom to zvládl, tohle je tutovka. A výborný Macík na 30-letý slovenský gólman. A teď bude čelit standardní situaci Prostějová. Limův přímý pokus, ale příliš dlouho. Bohužel pro něj to dvakrát nevyšlo. Teď je zajímavý centr, který končí v síti. Martin Šindelář otevírá skóre ve 33. minutě. A měl to velice jednoduché. Téměř nikdo se stoperem. Lima. Bartolomeu ještě jednou. Další centr, který rezultuje v další rok. Jedlička se nedostal k hlavičce. Spíšel, zvolil nákop, ale tentokrát to alespoň mělo oči. A Máši si poradí proti dvojici soupeřů. Stále Máši, tohle je dobrý pas. Ještě zakončení, ale zablokované. Nicméně ještě akce pokračuje, to je tutovka. A ani tohle nekončí gólem. Tak Hamusty, šel balón. A Neumann uklidní situaci. Nedonutil žádný pokus hostů. Třeba přijde teď. Zajímavý centr a Máši. Krásné zpracování, ale štěstí teď zachránilo Vladimíra Neumanna. Robert Bartolomeu to zkouší na Šindeláře. A Musta! Krásná trefa! Prostě ho vede 2-0. Tak konečně se dočkal Jakub Musta. Lehovec nepřesvědčivě a Macharáček může jít do sóla. Povedlo se mu to, i odcentroval a bude z toho zakončení tyčka, kterou trefuje Kevin Huňa. A Prostějov se přece jen dočkává výhry